věci si nedají říkat, vole. Vy tady machnujete akorát přes počítače a řvete tady na nás. Ale vole, ty vole... Ježiš, tak přijedeš za mnou. Gorillas, přijď za mnou. Proč abych za tebou jezdil, ty mě to chceš říct? Teď co říkám tady, ale pletím za tebou, vole. No vole, tak Už se to bojím. říkám, že jsi velký frajer, když to říkáš, že Jsem frajer, tak jsem frajer, no. Vole, jemu víc jak tobě, měl by si tě bát, proč by ti to neřekl, vole. Přesně tak. Vole, to je úplně loďka, ty vole, ty jsi vole, tady neměl něco dělat, vole. Máš tam svoje hráče, vole, tam se o ně starej, vole, tady nevím, jako co děláš skoro. Přesně. To vymýšlíš. Vole, taky bys mohl, vole, tady toto dělat. Že jako já, vole. Doufám, že máš banku na technika. Není náhodou jakože tak trochu proti pravidlům být v Rumce, na TeamSpeaku a hrát na jiném serveru? Hrát jo, ale TeamSpeak zatím ne. Ale to on se vůbec nemá tady co o nás stará do prčit, běžte si na svůj ten TeamSpeak jakoby na svůj, do svých rumek, vole. Od toho jsou rozděleni, ne? Na druhou stranu my se tu s nima nemáme co hádat, takže bychom mohli jít všichni do jiné skupiny a nechat je tady, ať si tady dělají v prázdné místnosti. Za námi, vole. To už bude potom, ale... To bude organizování to tak jakože zeď pro admina, že? Ať mu třeba dá ban. Prostě ty vole trošku úctu, ty vole. No to tady nemá žádný zpratek, vole, pokud se ho nevybiješ, vole, klackama. Jo, no, dobře, desítky. Naschle. Sláva. Já jdu do 6, vole. Sláva bohu, vole. Sláva hurá výletu, nezmokli jsme až jsme tu, vole. Ne, jak to je, sláva hurá výletu, nezmokli jsme až jsme tu. Počkej, vole, Mega dostane, vole, dá admina, vole, a pojede to hnedský, vole, po pořadě. Za co by měl... Počkej, co říkal, že dostanu do admina, nebo co? Víme, jak se jmenuje ten nový server. Tak to už jako děláš prdel. No proto, vole. Jdi mi pojď někam do 9, pojď. Ne, budem tady, to je jedno. Ne, já si chci, že Hej, Carlos. To si děláš prdel, ne, Gorillas si už, vole. Jako tak to už je moc, ty vole. Je to lampa, no. No, díko, Mega. Jej. Děcko, to není možný, ty. Carlos? No? Stal se znovu operátorem asi, my. Nebudu se stát operátorem kvůli tomu, abych ho sehnul. To jsou prostě děti, to není možný, prostě já nechápu, jak tady to tady můžou nabírat, to je úplně příšer. Protože někdo rozumí to dělat nechce. Čum, jako já proti tomu se mám, já neznám, jo, ale mně stačí ten věk, víš kolik je, slyšeli jste někdy admina, ty vole, Planetek? Já nevím, jak se jmenuje, Barbie nebo tak ne. Já nevím jako, ale podle hlasu mu určitě není 15 prostě. To jsou moje podle mají hlasu, celkem moje rozumí, ale... Nevím, 12 prostě. Jenže tady oni si to nezjišťují, kolik mu je, tady stačí napsat, a ten tomu Gorillasovi taky, vole, ten porušuje, byl banovaný, za druhý, je mu 14, za třetí, psal, adminovi na gradu, Alikoj, psal, potom jak dostal ode mě, dostal 2krát ban, psal, že je admin na jiném serveru prostě. Takže, vole, porušuje pravidla jako směl, takže nechápu, jak mu mohli dát operátora, prostě nechápu. Tyjo, ale teď mi řekni, proč on je ten operátor, je takový kretén. No, protože to je Gorillas. Já třeba, kdybych dostal operátora, tak ty vole, seru se na takový debiloviny a dělám to pořádně. Má svou chvilku. Bych si... Mě to úplně vytočilo, ty Slabý rok. Bych si užíval to privilegium. To máš slabých poslední, vole, 14 let, vole. Prostě v operátor nabírat po 16 let bez výjimky prostě. Bez výjimky, vole, už mám výjimky nechnal. Aspoň těch 16 let, protože ty vole, do těch 16 má málo kdo rozum, prostě vždycky se najdou nějaký prostě kokoti. Většina. Hej, já jsem neřekl ani slovo. Já jsem řekl slovo jo. A dostal jsem kejk, jo. No. Nechápu. Co? Tady stavíš. Cože? Stavíš. Ještě jednou? Do toho
Hej, podívejte se na TeamSpeak. Ne, mě to Vás nezajímá. asi- Co to stavíš? Podnik. To bude podnik. Budou tady prostě vyrábět se skrepy a tak. To vydáš jako velký. Klemen, už máš tu farmu na ty? Ty jo, ještě zaháním ovce. OK, takže Dobře, pak že počkej a bude to v pohodě. Já jsem Hej, tak točený, Ty vole, to je všude nepříčetné. tady lozijou ovce, ty vole, a když potřebuju, tak to není žádná. A jo, jsou tady dvě. Asi řík. 14letý kluk mě řekne, že si to vyřizoval jenom přes počítač. Karloši, prosím tě, tam je taková, tím před tvojí rezidencí taková zrovnaná plocha, prosím tě, nechý bráchovi. Tam chce postavit bara. Ne, počkej, za mnou ne, ale to si rozširovat třeba v budoucnu. Lajmem, teď tam ta prcá ještě ovce. Tak třeba to. Natržený. Ne, to má to byli. A ty jo, já jsem si nevšiml. To byl obsidian. Lamo, zapomněli nějaký práce, ty vole. Já nevím, ty jo. Takže vole k tomu vrtu, ať to těží, ne? Ty, tam to netěží podle mě. Ale těží to normálně. Ale hovno to netěží, vole, já jsem tam odešel odsáď a bylo tam stejně, jak když jsem potom přišel, ty vole. Tak hledejte Sakra, diamanty. proč to musím spát za můj resku, ty vole? Co? No už tady mám Ale pevně a všechno. nemáš kumulaci motory navíc, že bych rozjel ještě jednou. Nemám právě. Roztáhl už na pekař. Škubníky. A ty 8 registr. Taky díky nechci, já mám inventář zatím, takže jako... Fakt. Marty, Oje, pošlám ti pozvánku. já Tak už venčíš, jo? Chtěla to, jak to chce, vítáte, řekl, že už je na že musím rozkontrolovat, potížnice, protože já už vás mám plný zuby. Já budu dělat debila, mě řekne, že jestli může jít se kamarádkou.